Navíc ze šoku ztratila řeč a tak si nedokázala ani přivolat pomoc. Tento neuvěřitelný příběh má naštěstí dobrý konec. Ráno se ženu podařilo nalézt a je v pořádku. Zdena Doskočilová byla s přáteli na dovolené. Večer se šla jen tak projít a v zápětí se jí vycházka mění v boj o holý život. Celé tělo má zaklíněné v kořenech stromu. Dostat se ven je nad její síly. Je 50 metrů od chatky, 50 metrů od přátel a přesto tak daleko. Kvůli leknutí nemůže vydat ani hlásku. Posttraumatický porucha v plném rozsahu po autonehodě, takže když se leknu, tak přestanu mluvit. Ubíhají minuty, pak celé hodiny a paní Zdena je stále kořenovým vězněm. Marně ji hledají kamarádi. Paní Zdena byla v kořenech zaklíněná celých 11 hodin. Ve tmě chodili jen pár metrů od ní, neviděli ji a ona se jim ozvat nedokázala. Kránu přestává veškerá legrace, paní Zdena je úplně vyčerpaná a promrzlá. Se svítáním konečně přišla záchrana, kamarádi ji objevili. Odskočit jste si nemohla, takže mě zahřívala teplá moč. Kromě několika šrámů se jí naštěstí nic nestalo, na tuto dovolenou ale jen tak nezapomene. Dana Okata, televize Žluva.